Bravo, že na tom nikdy neseděl, ví? To docela riskuje, ty vole. Ale natáčím to, Míšo, teď tam bude, vole. A já ji nechám tady, co padlo. Jen do, na druhou, se padlo jinak. Musíš a dorovnat, jako kormidlo. Jako dorovna kormidlem vždycky, víš? A co šlo asi po větru, ty vole? Já šel po větru. Thank you.
Ha, ha, ha.